bylo po boji. Padl pouze jediný, ten nejstatečnější kanec. U jeho mrtvého těla v nástupu ponížení Nimrodi zakrývali svůj debakl. Takhle se před tou cizí kráskou, která s nimi vzdávala hold nebohému kanci, blízknout nechtěli. Taková ostuda! S hlavami skloněnými se odebrali k oslavě. S přibývajícím večerem a ubývajícím obsahem alkoholu v lahvích se jim však začala vracet odvaha. Netrvalo dlouho a čeledín Mála vyzval Aničku k tanci. Ta se nenechala pobízet dvakrát a už vesele křepčila v kole. Testosteron v sále se zvedl. Nimrodi se cítili uraženi. Všichni chtěli s Ančí tančit a získat si její srdce. Přitom tahle nicka si jí dovolí vyzvat jako první. Tak takhle ne. Ferdinand se ještě popouzel proti sobě slovy jako to si necháš líbit, nebo podívej, jak po tobě pokukuje. Ta tě chce, kamaráde. Během okamžiku se strhla mela. V tu chvíli však vstoupil do hospody František. Živ a zdrav. Těch 15 tupých ptačích mozečků se nedokázalo shodnout při řízení a Františka tak minuli zhruba přesně o 2 metry. Ten je doběhl, vynadal jim a zabavil jim klíčky od vozidla. Teď vstoupil doprostřed pranice, jejíž smysl rychle pochopil. Všechno klape podle plánu. Opatřil si zábavu sám pro sebe a vyrazil relaxovat do luk. Rvačka neměla vítěze. Snad jen Ferdinand si mohl mnout ruce. S raním svítáním, když se podroušení lovci vraceli ke svým manželkám a když i Anička omylem zabloudila ke svému bývalému milenci, vyrazil do luk žnec s kosou. Sekl poprvé, sekl po druhé, sekl po třetí a našel Františka. Věžba nacházela své naplnění. Rozťatý František dorazil zpátky do hospody zároveň s pohůnky ze Steinlberkova panství, které jejich milenky a ženy vyhodili, ať si prý chrápou tam, kde se tak zřídili. Pomohli Františkovi na lůžko a zavolali mu na pomoc odborníka na slovo vzatého. Jaroslav Čápek byl sice šlechtic, mnohem více však amatérsky zajímal o chirurgii. Býval to veselý chlapík, ale pak se špatně oženil a teď je z něj morous. Trvalo notnou dobu, než Jára dorazil. Toho využila Anička k tomu, aby vyzvídala na jednom ze Steinlberkových pohůnků informace o tom jejich hudebním uskupení. Nabídla se, že by s nimi ráda hrála na basu. Lidé prý říkali, že jim basa chybí. A ona je na ní vskutku tuze dobrá. Čeledíni s nadšením souhlasili. Slíbili, že se přimluví, aby Aničce na jejich statku jednost pan Steinlberg našel komůrku a práci, aby se s nimi mohla po šichtě věnovat umění. Anička se jim tuze líbila a rádi by získali nejen její hráčský um. Omlouvám se, pánové, stará mě nechtěla pustit. Pravil při příchodu Jaroslav Čápek a hned se pustil do šití. František úpěl, nadával jak dlaždič, valil u toho oči a neuvěřitelně smrděl. Jára si po vykonané práci se zalíbením prohlížel dokonalé stehy na Františkově pozadí. Krásná práce, starý dobrý příteli, řekl Ferdinand král svému zeti. Jára Čápek chvíli lovil v paměti, ale pak ve Ferdinandovi konečně poznal svého tchána. Objali se a vyprávěli si, jak se jim daří. Ráďa si stěžoval, že se s tou jeho starou nedá žít a že by od ní nejradši zmizel, ale že ho bije a vydírá. Jednou už to dokonce zkusil. To bylo tehdy, když se Ferdinandova třetí dcera vrátila s kupou z pratku. Ale když pak král zmizel a neměl jí kdo živit, zase si Járu Čápka našla. Panečku, ta mu jich nandala. Od té doby ho drží pěkně na uzdě. Anička, která naslouchala rozhovoru, přispěchala s nápadem. Jeden její starý známý prý kdysi pašoval lidi přes hranice a mohl by Járovi pomoct zmizet. Tam ho stará nenajde
a může začít nový život, třeba jako chirurg. Žije prý někde na Šumavě, tady poblíž. Jára byl nadšený a domů na Letnín už se nevrátil. Pašeráka našli snadno podle prošoupaných bod na zápraží. Přijal je usměvavý, vysoký, plešatý pán, pajdající na jednu nohu. Vyslechl je, ale byl už postarší, unavený a za zenitem. Nechtělo se mu převádět Járu přes čáru. Dopodrobna mu ale vysvětlil cestu mezi močály a vybavil ho mapou, kompasem a kafem s rumem v termosce. Jára nasedl do bažanty opraveného vozidla a vydal se na cestu. Járu Čápka od té doby už nikdo ze zdejších neviděl. Ale přece se o něm objevila zmínka. O několik desetiletí později začali totiž východní Němci vyrábět vůz z bakelitu, který nápadně připomínal bažanty z kopřiv vytažený prvnitý. Jen ta kosa mu chyběla. Nazvali ho honosným jménem Trabant. Bylo tedy nad slunce jasné, že se Jára Čápek nakonec za hranice dostal. Jakmile Anička prokázala před Steinlbergem svou hráčskou virtuozitu, ten okamžitě souhlasil, aby k němu nastoupila do služby. Ubytovala se a hned se pustila do práce. Vysmíčila komůrku, navařila chutné krmě a odpoledne se z čeledíny dala do muzicírování. Páni, to byla krása. Kapela konečně měla zvuk jako zvon a z neposlouchatelného břinkání se rázem stala učiněná óda na radost. Když večer spokojeně ulehla na lóže, okamžitě usnula. Najednou ji ale vzbudilo šramocení někde pod podlahou. Potichonku se plížila do sklepa, kde objevila dveře do spíže. Prudce otevřela. Uvnitř seděl na stoličce čelením dála, ládoval se klobásou. Byl nejen očividně podvyživený, ale i nevykrmitelný, neboť měl genetikou do vínku dáno velmi rychlé spalování všeho, co kdy požral. Za 30leté války se totiž ve zdejším kraji pohybovalo mnoho vojsk různých národností. A zejména vyhublá švédská vojska zde zanechala nejen vydrancovanou planinu, ale hlavně genetické informace, kvůli kterým se tu začala rodit vyhublá nedochůdčata. To byl případ všech čeledínů na statku. Hlad je zžíral téměř neustále. Steidelberg na své čeláce šetřil, kde se dalo, a jídla jim dával jen velmi málo. Sloužit mu nebyl žádný med, navíc se velmi rád vsázel a když prohrál, mstil se na čeládce a nedával jim najíst vůbec. Proto si vyrobili paklíč od jeho skrýše se zásobami a rozvrh, podle kterého se v noci ve spižírně střídali. Dála se Aničky nelekl. Věděl, že jemnost pán v noci tvrdě spí a na preventivní snídani vstává pravidelně až ve 3 hodiny ráno. Teď byla půlnoc a on byl podle rozvrhu hodin na řadě s tajným vyjídáním spíže. Aničina ladnost pohybů a svůznost křivek Dálovi imponovala. Měl z nečekané návštěvy bezmeznou a upřímnou radost, proto když mu nahodila, že by měla nápad, jak zařídit, aby se čelátka měla lépe, visel jí doslova na rtech. Předestřela mu Ferdinandův plán. S nadšením ho přijal a slíbil, že se zbytkem čelátky vše připraví. Na druhý den panovala mezi čeledíny dobrá nálada. V očekávání přicházející změny přestávali být před pánem obezřetní a dokonce si dovolili složit si pro radost posměšnou písničku. V ní si dělali legraci ze Steidelbergových nesmyslných nařízení, kterými jim jen strpčoval život. Práce jim šla pěkně od ruky a tak spolu vtipkovali a představovali si, jak se asi bude tvářit, až zjistí, že má holý zadek a bude se muset živit rukama. Vždyť ten se utluče, hlasil hlučně Mára při házení štěrku lopatou. Co myslíte, co bude dělat, až ho odsud vyženeme? Otázal se dál a oháněje se koštětem. Pokrývače, vyprstl smíchy Jörg. Pamatujete, jak nás tenkrát poslal na ten hon a doma se mezi tím ucpali kamna? Musel sám vylézt na střechu, aby sundal dolů sojčí hnízdo a když jsme se vrátili, našli jsme ho jako býmal komín, klepal se strachy a nemohl za boha slézt.
Úplně ho vidím s partou řemeslníků, jak jdou pokrývat nějaký vysoký městský dům, dodal a dal se do fantazírování o tom, jak by asi vypadal první Štandlberkův pracovní den. Vyvíčil barvitě celý ten přicházející tragikomický osud svého pána. Celá partička se bavila tak hlučně, až jemnost pána proudila. Vyběhl, no, spíš se vyvalil na dvorek a sukovice měla pré. Tloukl tu holotu hlava nehlava. Když byl náhle probuzen nebo byl hladový, býval neobyčejně nevrlý. Ferdinand zatím trávil čas dováděním s fešnou hospodskou a těšil se, až opět nabide postavení. Ve třetím kole už mu to většinou moc nešlo. A tak, když na to došlo, aspoň oblboval lacinými historkami. Občas si vzpomněl na své dvě dcery, které si zatím... Ale to je fuk. Františkovi se rána docela dobře hojila. Už byl opět schopen zhostit se své role. Zprávy přicházející ze Štajnlberkova panství hlásaly, že jde všechno tak, jak má. Nastal čas tedy nabít to pravé postavení. Velkopanské postavení. Ferdinand oblékl své nejlepší šaty, rozloučil se s hospodskou a slíbil, že se pro ní brzo vrátí. To určitě, řekl Františkovi, když byli z jejího doslechu. Uštvala by mě, saň nenasytná. Na Štajdlbergův statek dorazili právě ve chvíli, kdy brunátný šlechtic vyplácel své podané sukovicí. Jakmile však spatřil přicházející honoraci, nasadil pokorný výraz poddaného a už úslužně ponouká nečekaného hosta, aby se usadil v jeho stavení. Ferdinand se představil jako zámožný šlechtic z dalekých krajů, hledající na svých cestách vhodné místo k nocování. Štajdlberg byl poctěn, že právě jeho dům může poskytnout skromné přístřeší pro tak vzácné hosty a v duchu přemýšlel, jak na Ferdinanda vyrazit nějaké peníze. Než dopili třetí pohár, navrhl Štajdlberg sázku. Plán vycházel. Čelátka začala servírovat na stůl a pánové se jali závodit v přejídání. To byla Štajdlbergova královská disciplína. Jenže ouha, ta nová služebná Anička tak nelidsky přepepřila pečínku, že ji nebyl schopen pozřít. Ferdinand však vypadá, jako by mu to vůbec nevadilo. Hláduje se jako o život, zatímco Štajdlberg se dáví a vypadá jak v posledním tažení. Rychlý zásah čelátky a znalost Heimlichova chvatu odvrátil katastrofu. Prozatím. Vzteky a nedostatkem kyslíku rudý šlechtic okamžitě navrhnul další sásku. A další a další. Ten nebožák pokračoval netuše, že nemá šance vyhrát. Všechno bylo proti němu. František organizoval čelátku a ta házela svému jemnostpánovi klacky pod nohy tak důkladně, jak to jen šlo. V posledním záchvěvu zoufalství sadil Štandlberg do hry v karty celé svoje panství. Ale ani tady neměl šanci. Znemožněný a ožebračený prchal bývalý jemnostpán Štandlberg ze svého bývalého panství hledaje zastání u myslivců. Svůj majetek chtěl totiž dobít silou, ale demoralizovaní a částečně odzbrojení nimrodi o ničem takovém nechtěli ani slyšet. Ze Štajnlberka se stal prachobyčejný Štajnler. Krajem se časem roznesly klepy, že prý opravdu zkoušel štěstí u party pokrývačů, ale po těžkém úrazu se dala raději k potulným kejklířům. A Ferdinand? Holý nahnal čelátku k nástrojům a za Aničiny asistence je naučil konečně pořádně hrát. Uspořádal velkolepou oslavu, na kterou pozval šlechtu z širokého okolí, starosty a vůbec všechny velevážené občany. Dostavili se i Ferdinandovi dvě starší dcery. Z nichž první byla, no to není důležitý, ale ta druhá poznala ve Františkovi toho hajzla, co jí navěšel před časem spoustu bulíků na nos a svedl ji a zmizel. A ona je teď nešťastnice s outěžkem, samotná a nebohá. Milého Františka tedy čapla
a donutila ho, aby si ji vzal. Ale ani Ferdinand z toho nevyšel bez ztráty kytičky. Zakulacovat se totiž začala i fešná hostinská Markéta Opatrná, se kterou poslední měsíce dováděl v komůrce za Mauthausenem. Nejprve se z toho pokusil vyvléci, pak zdrhnout. Ale když ani jedno z toho nevyšlo, jal se zapíjet žal a pil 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 a pil, až nově nabitý majetek opět propil. Jen ta kapela mu zůstala. Sklízal s ní úspěchy a tak s ní putoval po světě až do svého slavného skonu. Nikdy však nezapomněl na pomoc, kterou mu poskytli obyvatelé lesa, na to, jak se vzepřela čelátka svému pánu, a zaznamenal před svým koncem tento příběh do análů pod názvem Spoura kanců. Anička, když si při svém pobytu v hlubokých lesích ze zoufalého hladu pozřela směs podivuhodných bylin. Díky tomu přestala stárnout a svou krásou a neobyčejným hráčským uměním okouzlovala publikum jako sólová hráčka na baskytaru. Tak to vystupovala do doby, než dospěli nejen Františkovi a Ferdinandovi vnuci, ale i potomci ostatních čeledínů z její bývalé grupy. S nimi pak založila uskupení s názvem Trautenberg, tak jak ho znáte dnes, milé děti. A tak dnes můžete na pódiích vídat potomka slavného královského rodu králů Mirka Opatrného, nemanželského vnuka Ferdinandova, Františkova vnuka Horsta, Dálova vnuka Dálu, Málova vnuka Málu a Jorgova vnuka Jorga. Jen Anička, ta nádherná lesní víla, je stále původní. Okouzlující a neodolatelná. Dobrou noc. A do západu. Oslávat